21 zprávy. Nejmocnějším mužem světa se stal nový americký prezident Donald Trump. Silničáři otevřeli další část jeho české D3 a po jihomoravském kraji se toulá rys. Ve studiu Láďa Jakub. Už hodiny je čerstvě v úřadu nový americký prezident Donald Trump. A nejen pro USA to něco znamená. Jak ovlivní hlava této supervelmoci svět? Otázka na reportérku Frekvence 1 v Americe Hedviku Miller. Vztahy by se měly upravit s Ruskem, Izraelem a v oblasti České republiky by nemělo dojít k žádným změnám. Proslýchá se, že by bývalá žena Trumpa českého původu Ivana mohla být americkou ambasádorkou v Praze. To se ale v současné době zpochybňuje. Ze Spojených států Hedvika Miller. Frekvence 1. Řidiči v Čechách už jezdí po další nové dálnici, tedy alespoň částečně po dalším úseku rozastavěného díla v Jihočeském kraji. Jde o dálnici D3 a podrobnosti má jihočeský reportér Frekvence 1 René Kekely. Doprava od Veselí nad Lužnicí směrem na České Budějovice i opačně na Prahu nyní vede po jedné části dálnice D3 v obou směrech. V tomto režimu bude provoz veden zhruba do konce září. Práce na D3 budou v úseku od Veselí nad Lužnicí pokračovat v druhé části komunikace. Celý nový úsek by se měl otevřít nejspíše začátkem příštího roku. René Kekely, Frekvence 1, Jižní Čechy. Frekvence 1, Itálie. Italští záchranáři, hasiči i dobrovolníci dál pátrají po lidech, které zasypala obrovská lavina. Stalo se to v horském hotelu na úpatí Grande Sasso ve střední Itálii. Záchranářům se už podařilo najít 10 živých lidí, mezi nimi jsou i děti. Podrobnosti má italská zpravodajka Frekvence 1 Eva Zimová. Mezi zachráněnými, kteří přežili desítky hodin pod lavinou, jsou i 3 malé děti. Podle velitele záchranných akcí je ale situace v místě neštěstí stále velice komplikovaná a nebezpečná. Hrozí totiž další sesuvy části zavaleného hotelu. Na místě tragédie operují stovky záchranářů, vojáků a požárníků. Do akce bylo nasazeno i 18 helikoptér, které přivážejí techniku, přikrývky, jídlo a zdravotnický materiál. Záchranné práce budou pokračovat po celou noc. A z Itálie do jihozápadních Čech policie pátrá po 65-letém muži s tuberkulózou. Ten dopoledne opustil nemocnici ve Strakonicích. Není nebezpečný svému okolí, ale je psychicky nemocný a infekční. Muž, který pochází z Plzně, má střední postavu s kulatým obličejem a šedomodrýma očima a je holohlavý. V době odchodu měl na sobě zřejmě modré rifle nebo tepláky a zimní bundu kávové barvy. Naposledy byl viděn v Písku, kam se muž nechal ze Strakonicí dovést taxíkem. Lidé můžou jakoukoliv informaci o pohřešovaném muže volat na linku 158. Frekvence 1, Rakousko. Rakouská policie večer zadržela ve Vídni podezřelého muže. Šlo o člověka podezřelého z přípravy teroristického útoku v rakouském hlavním městě. Zatčeným je podle listu Krone radikální islamista albánského původu, který na tento měsíc údajně chystal útok výbušninou ve Vídni. V jihomoravském Moravském krasu se objevila vzácná šelma. Pozor na rysa ostrovida. Lidé by se měli mít na pozoru hlavně proto, aby zvířeti neublížili. Podle vědců to vypadá, že se rys vyskytuje v Moravském krasu a šíří se do oblasti Trahanské vrchoviny. Lidem se však vyhýbá a loví spíše slabší kusy zvěře. Řidiči by ale měli být obezřetní, a to zejména ve večerních a nočních hodinách, kdy jsou rysy nejaktivnější. Z Moravského krasu Iveta Ondrášková, Rádio Frekvence 1. Dopravní servis Frekvence 1, rychle a spolehlivě. Ještě rychle na dopravu, pozor si dávejte teď během noci nebo brzkého rána na sněhové jazyky. Ty se můžou tvořit v Orlických horách a na Králickém sněžníku. Okolí Červené vody a suchého vrchu na Orlickou, Ústecku a Šumpersku. Pozor tedy na rozhraní Čech a Moravy. Frekvence 1, počasí. Teploty nejčastěji v českých zemích klesají mezi minus 12 až minus 17. Většinou by mělo být jasno, jen na severovýchodě Čech, na českém jihu, a ve Slezsku a na severní Moravě může být i zataženo. Dejte si tu pozor na mrznoucí mlhy a místy může i slabě zasněžit. Odpoledne si třeba během lyžování, sáňkování nebo bobování užijeme na minus 6 až minus 2 stupních Celsia. Další zprávy na Frekvenci 1 už za hodinu nebo hned teď na www.frekvence1.cz, kde mimo jiné najdete i 5 tipů, kvůli kterým stojí za to o víkendu vyrazit do hlavního města. Na vašich kalendářích svátek má Doubravka, my pochopitelně
všem držitelkám tohoto krásného slovanského jména přejeme jenom to nejlepší. Co je zajímavý, tak to je pronostika, protože ta hovoří o tom, že na svatého Knuta přichází zima krutá. A jestli teda něco je pravda aktuálně, tak je to rozhodně právě tahle pronostika. Jinak, co se týká nějakých výročí, tak rozhodně můžeme popřát jenom to nejlepší Stefanu Edbergovi, tomuto legendárnímu švédskému tenistovi, kterýho já osobně, když už jsme mluvili o Australian Open, si pamatuju jako mladíka. Tak dneska, přátelé, je, je to tak? 51 let? Prostě jednoduše. Fakt ten čas se neskutečně letí. No a ještě jednu věc si připomínáme. Před 10 lety byl naměřen nejsilnější vítr v historii České republiky. 216 km v hodině. Tehdy takovou silou vál orkán Kyrill na Sněžce. 216 km. Tak znova se můžeme utěšovat tím, že i když je mráz, tak něco podobného, jako byl Kyrill před 10 lety, nám nehrozí. Startuje polední show a startuje s Češkým pokondrem. Právě teď. Tady jsou čaje z Indie, vám všem krásné odpoledne. V čaji z Indie jistě musí něco být. Čaje z Indie denně zkouším hodně pít. Najednou je mým přítelem tchýně, nejednou jsem tam přeskládal. Co se v tom test naskrývá, tak často vařím ho rád. Čaj z Indie, vždycky chuť mám hodně jíst. Čaj z Indie, vychutnávám každý let.
v růži skryl a zrůl.